Tak co tady máme? Tohle je pěkný, policie tajila před státními zástupci desítky případů, tvrdí Bradáčová. Ona, policie, nemusí všechno dělat ve spolupráci se státními zástupci, ale jak se u nás ukazuje, tak policie řadu případů radši dělala bez státních zástupců. Pěkný. Tohle je taky dobrý, to je ten slavný ústav pro studium totality, kde je nová ředitelka, kde se jenom ukázalo, že se dopustila plagiátorství, neboli šlohla někoho práci. Takže já myslím, že ona tomu říká zapůjčení. Takže já bych navrhoval, kdyby ta paní ředitelka tam v tom ústavu pro studium totalitních režimů byla spíš jako exponát. No a tady pan poslanec a bývalý ministr zahraničí Kavan je zpět, říká, nevýjdu s důchodem. Co budeme dělat? Já bych na to řekl, no nic, nejste první. A je to unikát, že bývalý ministr zahraničí nevíde s důchodem. Záleží teda, jak s ním hospodaří, ale on tam někde popisuje, že má něco kolem 10 000. Krásná země. Tak, to by bylo všechno. Je tady pan Odvárka? Je, dobrý.